Takže čusák, já si tam došel tutoriálu na hru 7 Days to Die. Takže stáhneme si poznámkový blok a otevřeme. A skopírujeme URL adresu. Potom ji vložíme do torrentu, který nemám za play. Nevím proč nemám za play. Proč není za play? Kde je za play? Proč to není? A potom akorát vložíme do torrentu. Potom to sám raz stáhnout otevřeme. Otevřeme WinRAR a hru hodíme na plochu. Potom to se jenom hra hodí na plochu, všechno zavřeme, otevřeme složku ze hrou a spustíme 7 Days to Die. A jak můžete vidět, už jsme v hlavním menu. Máme tady New Game, server, nevím jak funguje server, options, video, profil, tady je edit tool, prostě všechno, co tam většinou bývá. A hra jinak funguje normálně, všechno v pohodě. Takže tohle by bylo pro toto video všechno, takže tím čus.